ještě, že náš první den naší restaurace dáváme všechno zdarma, protože kdybychom to tady prodávali, tak už bychom byli ve vězení. Ale na nás si nepřijdou. Přesunuli jsme se na druhý náměstí. A jdeme znovu. Víc než 50 Mexičanů si pochutnalo na našem guláši a bylo vyprodáno. Jestli jsme splnili, restauraci jsme otevřeli a jestli někdo bude namítat, že tohle není restaurace, ale jenom stůl a hrnec, tak když se podíváte kolem, tak každá druhá restaurace vypadá přesně takhle. Takže co by nějaký mexický standard restaurační, tak jsme určitě splnili. Moc vám děkuju za to, že jste se dívali na tuhle epizodu Challenge Accepted. Dejte mi vědět do komentářů, jestli si myslíte, že jsem challenge splnil, anebo jestli to byl jeden velký fail. Každopádně uvidíme se u další epizody. Díky, mějte se. Čau.